Dobrý den, vážení televizní diváci. Dovolte mi, abych vás přivítal u zcela nového pořadu, který se jmenuje Pohled do neznáma. Tento pořad vznikl hlavně díky vám, protože jste psali, že vás ezoterika zajímá, že byste chtěli vědět něco více. A díky vedení této televize byly vaše hlasy vyslyšeni a proto tu dnes jsme s novým pořadem. Pohled do neznáma. Kdo jiný by nás mohl zasvěceně provázet různými pohledy do něčeho, co nám přijde nadpřirozené, nenormální, tak zvláštně něco mezi nebem a zemí a přitom je to běžná součást našeho života. Průvodcem našich pohledů bude kartářka, vědma, jasnovidka, bylinkářka, lektorka, dáma, která se zaobírá ezoterikou, teď to řeknu a všichni budete vědět, kolik už je, víc jak 40 let. Je to Ivana Regina Kupcová-Sádlová. Ivano, ahoj. Ahoj Honzo, a já nemůžu opomenout představit i tebe, protože Jan Savedra nejenom, že je tady jako báječný moderátor, ale sám je léčitel, uzdravovatel lidských duší, a protože jsi žil leta mezi Indiány, tak ty receptury znáš trošku jiné, než jsou tady u nás v Evropě známé. Ano, je to peruánská medicína, ano. Ale toho se dotkneme někdy příště a tak dále. Já bych rád vysvětlil televizním divákům, že my si tykáme proto, protože jsme příbuzní a vykání by nám opravdu nešlo. Takže to je moje sestra, mladší tedy. No, a já jsem ten starší brácha. No, Ivano, měli bychom asi říct, že nejenom, že teď seš jiná, divná teda, ale ty už jsi taková byla vlastně v dětství. Ano. Já se tě musím trošku ptát, jakože to nevím, protože to jsou otázky, které nám dávají diváci. Takže pověs, jak to v tom dětství, prosím tě, teda vypadalo? Takže ty sám dobře víš, život se s náma nezmazlil, ale to je vedlejší. Nicméně já jsem se narodila jako velmi nezdárné a odlišné dítě. To znamená, že hyperaktivita, ano, to má dneska každý třetí hyperaktivita. A já jsem k tomu ještě měla vlastnost, kterou jsem nemohla hned znát, a to byla jasnovidnost. To znamená, že kromě toho, že jsem nedala pokoj, že jsem intenzivně zlobila, tak jsem ještě předpovídala a viděla jsem astrály, to znamená bubák, že jo, co jsem slyšela, tam nikdo není, dej pokoj, nelez tam, neukazuj věci, které nejsou. Takže ve mně to bylo celý dětství potlačováno. Cokoliv jsem předpověděla tetičkám, babičkám, tak to bylo a to není možný, buď ticho. Takže mě všichni dospěláci dusili, tlumili a vlastně jako dítě jsem vyrůstala v tom, že jsem odlišná, že něco není asi v pořádku, takže jsem žila svůj svět. Svůj svět, o to víc se mi otvíralo vlastně nitro poznání, duchovního života, což jsem tenkrát vůbec nemohla jako malá holka znát. No a protože jsem pořád viděla ty astrály a ty události, tak rodiče se rozhodli, že v raném věku určitě sport mi pomůže, takže mě dali na sportovní gymnastiku, kde jsem byla až do svých 19 let, pak už jsem byla stará. Musím ti do toho skočit, velmi dobrá. Musím vám, vážení diváci, prozradit, že má 3 medaile. Opravdu, velmi dobrá byla, pokračuj. A ta energie se vybila díky tomu sportu, nicméně to neskončilo ty schopnosti, naopak se zvyšovaly. To znamená, že v tělocvičně, když jsme si navlíkali drezy, tak ty bláho, mě se stalo, zítra píšem písemku a to zvládneš, nebo zítra bude holky průšvih, tak jsem předvídala tělocvičně. Když někdo spad třeba z kladiny nebo z bradel, tak řekla, ukáž, co tam je, sahla jsem, ježiši, ty je naražený, a to se mi nelíbí, nebo tam nic není, nebo... Takže jsem to dělala úplně automaticky a holky říkali, tvoje ruce hřejou. A jsem říkala, no, tady to vidím, tady to máš, a co tam mám, já tam nic nevidím. Já jsem vůbec nevěděla, že vidím aury. Takže aura je takový zvláštní obal a já jsem jako dítě na to potošla automaticky. Takže jsem zjistila, že jsou to léčivé ruce, že vlastně vůbec, proč to nevidí každý, proč já ty kosti vidím, proč vidím ty svaly,
proč vidím spodní vlastně budoucí otok, který bude se vybarvovat. To znamená, že pořád jsem byla vlastně odlišná, takže tím sportem jsem byla vynikající, protože ostatní jsem o sobě nemluvila, dusila jsem co v sobě, protože jsem se neměla komu svěřit a my jsme byli poměrně přísně vychovávaný, byť brácho, takže jsem o tom nemluvila. Až potom v pozdějším čase, kdy se ta schopnost, ty schopnosti stupňovaly, tak my jsme měli vážnou babičku a ta jediná, to byla spřízněná duše. A ta, když už jsem byla větší, tak mě bylo 15, necelých 15, tak mě vzala k čarodějce. Ta bydlela takhle tam za tím mlýnem, že jo? To byla ta Němka. Ano, ano. A to byla Němka, která tu zůstala po válce. Byla to hodně stará baba čarodějná. Pardon, asi tak asi jako tak ty jako dneska. Já dneska. Měla magickou kouli, plný popelník vajíklů. A teďko měla takový vyřezávaný nábytek, tam ty dečky. Podívala se na mě dlouze a řekla mi, jsi jedna z nás. Budeš mít hodně těžký život, pak tě čeká sláva. Baba mě přímo uhranula, já jsem šla jak magnet, moje babička mlčela, to byl můj parťák. A ona mi řekla, nebudu tě učit, ukážu ti, ty si vzpomeneš. A mě něco řeklo, že co vlastně znám. Že mi ta paní, která už je hodně, hodně stará, jako já dneska, že mi jenom ukáže to, co jsem kdysi musela znát. Mně to vůbec nepřišlo cizí. Koule, svícny, karty, runy. Vlastně mi to bohatství, který tam jsem viděla, vůbec nepřišlo cizí. A najednou to šlo samo. Tato dáma mi předala, co mohla. Vlastně ona tu neměla vůbec nikoho v Čechách. Takže to bylo takový pouto, kdy ona mi předávala svoje moudra, svoje zkušenosti. Já jsem jí za to byla vděčná. Bylo to všechno tajné, dědeček to vědět nesměl. No a potom paní odešla už na druhý břeh. No a já jsem byla v kurzu. Babičce stoupla popularita, sláva, protože není nad sousedky u kávy, kteří si stěžují na své manžele, na své tchýně a podobně. Takže já jsem jako dneska v uvozovkách, že jo, vykládala tak jako. Jeli to 17-letý, že jo, už jsem to tam švíkala prostě a čarovala jsem a takže jsem kouřila, u toho mi dávali sousedky, že jo, takže jsem byla dospělá a hlavně jsem byla v kurzu, že jo, takže byly to krásné časy a ty schopnosti se stupňovaly, takže na škole potom jsem četla i, co kluci psali třeba dopisy z vojny. Já jsem vůbec netušila, co to je grafologie. Já jsem měla ruku a dělala jsem, ale ten má ještě jednu. Z toho písma jsem cítila energii, že to je jinak, že jí neříká, že jí miluje, že tam je ještě jedna, že je daleko, že nikdy spolu nebudou. Tahala jsem karty, tenkrát byly jenom mariášky a takový tajemný starý německý karty jsem měla. Ty byly hodně ošoupaný a já jsem vlastně v těch letech byla v kurzu, protože mě moc nešla matika. Šlo mi sel a matika, ne, no to víš, že jsi to psal za mě ty, no a nebo spolužák vzadu, takže nemůžu jmenovat, takže to byl takový malinký, ale ohromně nadaný, dneska je z něj kapacita ve vědeckém ústavu výzkumáku. A já jsem vykládala karty, no a on vlastně dělal za mě rovnice a ostatní nepotřebné věci pro mě. No takže jsem čarovala o přestávce, čarovala jsem i během hodiny a hlavně jsem v auře poznala, jak na tom pedagog je. Jako má náladu. Takže, ano, takže jsem říkala, dneska budeme tasený. Tak, dneska do toho zahučíme. Čeče mě štípe ruše, to je velká písemka, bude překvápko, bude desetiminutovka. Dneska je postrach, dneska to bude dobrý, jo? Takže už vlastně tam chodili i z vedejcí tříd, hele, jak to dneska bude, je konference, jak to bude ve zborovně. Takže mě ty tykadla jezdili a mě to bavilo. Ale něco za něco už tenkrát si ve mně zřejmě asi probudil obchodní duch, takže já jsem dostávala tvrdý tenkrát, že jo, pod pultem, že jo, to můžu říct tu značku, protože dneska už nejsou, že jo. Takže bramburky si nosila domů putňáků. Ano, ano, za jabka, za čokolády a za první tvrdý, že jo, tehdy byly pod pultem.
Tenkrát měkký stály 8, tvrdý 10, takže to všechno a koužila jsem za tělocvičnou na dvoře. Takže to se mnou stupňovalo, no a potom jsem se dostala do dospělého světa, kdy už potom po škole jsme se všichni rozešli a já jsem pokračovala dál. Pojďme si ale, Regino, říct, že mluvíme o 60. začátek 70. let. No. To znamená, tady opravdu platily zákony, spoustu věcí, které dneska jsou zcela běžné, byly tehdy trestné. O tomhle se nesmělo mluvit. Maminka vždycky mlč, táta, mámo, ona už má zase divý oči. Divý. Regino, nech toho, zales, mlč, nikde nic neříkej. Nesmělo se o tom mluvit a hlavně nebyla možnost získávat žádné informace. Dneska si otevřeme, najdeme, napíšeme tam nějaký heslo, všechno se nám tam ukáže. Dřív to tak prostě nebylo a byl to opravdu trošku malér. Takže kdo byl malinko jiný, vybočoval z řady, říkal si o velký průšvih. A to je právě třeba, jak si dodat, protože spoustu lidí tu dobu už dávno nepamatuje, my už přece jenom pamatujeme hodně, hodně let, ještě i z minulého století. Ano. A to je prostě ta doba, kdy člověk nevěděl, jsem blázen, nejsem blázen. Já si třeba, Ivo, pamatuju, že s tebou, to už si možná ani ty neuvědomuješ, běhala maminka po lékařích, že špatně vidíš. Ano, ano, ano. A paní prostě říkali, ne, vidí dobře, a Iva brečela, že najednou vidí šedivo, až jedna zase velmi stará, tak asi 50letá paní doktorka vzala tátu tehdy stranou, mluvila s ním a táta jenom říkal, mámo, nesmíme o tom nikde mluvit, ano, aby nám holku nevzali a nedali jí do blázince. Hmm. A od té doby začal teror. Nemluv, neříkej, ano, a tak dále. No, to je tak trošku to tvoje dětství, je pravda, že... Musíš to upřesnit, já jsem zřetelně viděla aury, takže já jsem viděla, že učitel má růžovo-zeleno-hnědou, podruhý je lhavově zelený. A to jsem vlastně viděla zřetelně. A já k tomu ještě musím dodat, že ta lékařka dobře věděla, co to je. Určitě, ano. Takže byť tenkrát to ten režim nepovoloval, tak ta lékařka věděla, o co se jedná. Takže já už jako dítě jsem říkala, ježiš, to má nějakou divnou modrou. Jo, dneska vím, že to je dobře, třeba ta modrá barva. A podruhé je zelené, ježiši, tak já jsem nevěděla, že je naštvaný nebo nemocný. Ale prostě jako dítě jsem říkala, to má nějakou divnou barvu. Takže podle těch barev jsem vlastně ty signály fungovaly. No a je to pravda, že na tom očním teda tam ta lékařka, byť teda soudružka lékařka v těch letech, tak rodiče varovala, aby to ve mně tlomili, abych o tom fakt nikde nemluvila, že to je nebezpečné. Ale teď právě mě napadá, víš, co je možný, že ona ty aury viděla taky, protože určitě, jak jinak by na to přišla. Jak by na to jo? Přišla. Je to prostě tak, jenom věděla, že se s tím nesmí, ano, prostě ven. Tak to je to tvoje dětství, je pravda, že ty jsi vždycky byla trošku jiná, hlavně říká, že byla hyperaktivní. Prosím vás, ta zlobila jako čert. No to jo. To bylo dítě, který neposedělo 2 minuty. Honzo, vem si Ivanu na starosti, no to byl největší trest, který se mohl dostat, protože to dítě nebylo k uhlídání. Já jsem starší teda o 2 roky, ale tohleto to bylo stvoření neskutečný. Pravda je, že zlaté srdce, ale zlobila strašně. Ty jsi to se... Zůstalo do dneska ráda zlobím. No a to tak, že mi lezeš hrozně na nervy, to je pravda, ale pojďme se vrátit k té dospělosti. Ty jsi začala prostě víc a víc přijímat další techniky, používat další techniky, tak jako by se učit. Je pravda, že ve svém životě jsi měla poměrně velké štěstí na lidi. Ano. Ty jsi třeba poznala jednu, nebo přátelila jsi se s jednou velmi známou osobností, která krom toho, že viděla aury, krom toho, že jste se měli velmi rádi, že jste se navštěvovali, tě naučila, ale taky něco nového. Co pak tě naučila? Ona, kdykoliv jsem přijela na její překrásnou chalupu v jižních Čechách, tak vždycky zavolala, dítě moje, pojď ke mně, ty máš tak krásnou zlatou auru. A teď, když se něco takového jako pořádalo, tak vždycky v to čase vy taky víte. A teď ne, řekla to jaderný slovo, který nesmím, to by se muselo vypípnout. No a začala mi o sobě vyprávět a u té druhé cigarety se zapomnělo, že tam ještě čekají novináři. Takže to a ona mě naučila číst z kávy, ale i z ruky.
Ona o té ruce málo kdy mluvila, ale z toho kafe byla velmi známá. Z Logru. Takže z Logru, pravýho poctivýho Turka. No a já jsem to trénovala tak poctivě, zaplať pánu, že mám tlak 90/50, tenkrát mi bylo kolik, 38, víc mi nebylo, ale prostě lila jsem to do sebe, až mi štípal žaludek a břicho a vždycky jsem si něco zajedla a znova jsem čuměla furt do toho hrnečku a poprvé jsem se vypracovala. Takže ano, funguje to, ale musí to být pravý Logr teda. Hmm. Nesmí to být dneska, co jsou ty kávy, to je nic. A to musí být to poctivý kafíčko. Víš, Ivo, my tady mluvíme o něčem nadpřirozeném, o něčem mezi nebem a zemí. Ale pojďme si říct, že vlastně opravdu úplně každý člověk v určité míře tyto schopnosti má. Ať už je to otázka intuice, ať je to otázka snů, ať je to otázka energií. Jenom se vlastně vracíme do těch 60. 70. let, kdy to ty lidi nedokáží definovat, nedokáží to popsat a neumí si to vysvětlit. Pojď nám něco o tom říct. Pojď nám říct, co ta intuice, kterou opravdu má skoro každý, jak se to projevuje? Já začnu úplně po selsku. Někam mám jet, a to známe všichni z nás, a teď se nám tam nechce. Ježíš, já bych tam nejradši nejela, teď musím. Tak, za chvíli přijde informace. Já tam snad nepojedu. Musím. Takže jedu, dopadne to blbě, ale první myšlenka byla nepohodlnost, ale něco nás zastavovalo. To znamená, že to je intuice. Někdy třeba děláme věc pro to, aby jsme vyhověli třeba bráchovi, partnerovi, rodině, přátelům a přitom víme, že ten projekt nebude stát za nic. Tak já nevím, jak to chtějí do toho všichni jít a něco mi řekne ne. No tak protože to chtějí všichni, byť se mi do toho nechce, konec většinou bývá špatný. To samé jako, když jsou události, najednou se s někým člověk zapovídá a řekne, ale to už jsem říkala. Pane Bože, ta situace už tady jednou byla, už jsem to řešila. Takže ta intuice tady je, že to muselo nastat, jenom si neuvědomujeme, že to informační pole nás předběhlo. I to je druh intuice. To znamená, že naslouchat ti intuici. Intuice nemá logiku. To znamená, já to řeknu úplně jednoduše, přátelé. Odkud to vím, když to nevím? Nebudeme tu rozebírat pojem relativity, ale odkud to vím, když to nevím? Ano. A přitom to funguje velice přesně, když věštím už nějaký týden. No, asi 100 tisíc let. Ne, jenom 40. Víc jak 40. Víc jak 40, už je to v normě. Jo, zastavila si věk jako slavné hollywoodské herečky, ne víc jak 40 let. To je ta intuice, ona je to vlastně, on nás to jakoby napadne, ale my tu intuici většinou neposlechneme, je to tak? Ano, je to tak. A to má každý. Na to nemusí mít žádné jiné zvláštní prostě vlastnosti nebo vědomosti. Intuici má opravdu každý. Ve své podstatě mají i zvířata. Jo, já když mě učili, tak pozoruj, tak jsem se díval a říkal jsem, Ježíš, ale jak to, mě nemůže to zvíře ani vidět, ani cítit, ani nic a najednou se zastaví a vrací se, jde úplně jiným směrem. Ono to ví, že tu jsi. Já jsem říkal, jak to může vědět. No, okay. Jelen barovatý může vidět, že já tady sedím, já mu stejně nic neudělám, já střílet neumím. Já tě, Honzo, zastavím, ale ty, když jsi začínal, když jsi se dostal do Mexika, tak tam jsi měl toho svého koně, s kterým jsi se seznamoval a jednou jsi mi vyprávěl, to už je haldy, že vlastně on věděl, že určitě na něm neumíš jezdit, zkus to příhodu vyprávět, protože on intuitivně věděl, že tě může vyšplouknout. No, je to pravda, já to teda zkusím. Bylo to tak, že zaprvé jsem strašně dlouho letěl, španělsky jsem uměl akorát dobrý den, dobrou chuť a mám hlad. A přiletěl jsem k rodině, oni mě posadili do nějakého, to bylo příšerný, jak se to jmenuje, helikoptéry nebo vrtulník to byl. Letěli jsme, bylo vidět dolů, no já jsem myslel, že umřu, ale to nebyl konec vážení, přátelé. My jsme dojeli a museli jsme třeba 7 kilometrů jet na koni.
Nikdo nevěděl, že sedím nebo jdu si sednout na koně prvně. Ten kuň to věděl. Jindy velmi mírné, hodné zvíře se začalo točit. Praštilo se mnou bok dejaký strom, který byl v cestě. Prostě on věděl, že to, co na něm sedí, je katastrofa a že to nechce na těch zádech mít, protože Bůh ví, co mu to udělá. A to byla ta intuice. Ano. Musím vám jenom v rychlosti říct, že jsme se spřátelili, protože indiáni, kteří se o koně starají, tak mi poradili, že k němu musím po 3 noci chodit spát do stáje, vyprávět mu, třeba česky, to je mu úplně jedno, a vždycky mu přinést ňaminku. To jsem udělal a pak jsme byli dlouhých 6 let opravdu přátelé. Tak, teď pokračuj ty. Takže intuici mají zvířata, to znamená, blíží se bouřka, dobytek znervozní, blíží se zemětřesení, veškerá zvířata znervozní, ať jsou to i drobní hlodavci a ale i my lidi. Ale my máme povinnosti. Naše civilizace je nás natolik zkazila, že jednak nám brzdí naši intuici. To znamená, že ještě to musím stihnout, než aby jsme intuitivně zalezli, protože se to může zesypat. To znamená, že tady ta technika, styl tohoto, té společnosti, životní styl, je velmi náročný. To znamená, že to je technika, je s nádechem potřeby toho či onoho. To znamená, je tady to materiálno, bohužel má přednost před intuicí a hlavně i ty povinnosti. Takže byť jsme součástí přírody, protože jsme biologické schránky, tak přeci jenom už jsme tady, my jsme nejvíc zkažený. To znamená, že človíček je nejvíc zkažený dobou konzumní, ano, když to zvířátko si vezme jenom tolik, kolik potřebuje a potom si jde odpočívat. My furt, dokud to proto tu intuici má daleko silnější, mají více rozvinutou. No, já jsem potom v té intuici se nikdy nestratila, naopak, protože jsem se nikdy ničeho nebála. A ty si vždycky říkával, ty a autorita, nebo mít úctu k autoritě, to je s tebou velký problém. To mi zůstalo do dneska. Takže jsem zašla věštit dál, byť se to nesmělo v těch letech, ale pomalinku díky nejenom mé babičce, která už dávno potom nebyla mezi námi, ale já jsem jako velice mladá už měla hodně vysokou klientelu. Já vím, ale pojďme se vrátit k tomu, co pociťuje každý člověk úplně normálně. Intuici jsme si vysvětlili. Teď mi řekni, Ivo, na mě se třeba obracejí lidi, já to prostě neumím, nebaví mě to, ani to nechci dělat, já mám jiný praktiky. Mně se v noci zdálo. Mm-hmm. No, tak zaprvé mně se půl roku nezdá nic a najednou se mi 4 dny po sobě zdá úplně podobný sen. Mhm. Lidi to tak mají obecně. Nebo se jim zdají sny úplně strašidelný, kdy prostě bojej se vylézt z postele. Já vím, že na to existuje babská rada, když se ti zdá něco zlého nebo ošklivého, rychle se podívej z okna. Ona je to normální psychologie, že jo, ten mozek zaměří šinám a je to v pořádku, ale tato babská rada je. Nebo si lidi myslí, že třeba ježiš, mi se zdálo boda, to je špatně. Jak to je s těmi sny, Ivano? Co to je, když se někomu třeba 4x po sobě zdá ten samý sen? V první řadě to může být věštecký sen opravdu. A může to být i u lidí, kteří řeknou, ježiš, to je blbost, nějaký věštění, já tomu ani nevěřím, i přesto je to věštecký sen, protože to podvědomí neovlivníme ani logikou. Potom to může být varování organismu, to znamená, že stále se nám opakuje sen, kdy nám říká, dej si pozor na to, či ono, nepřepínej se. Zastav se. No a potom to může být i nespracované myšlenky. To znamená, to že je přetížený. To se mi zdá furt jedno a to samé a ten nespracovaná myšlenka. Ano, nespracovaná myšlenka. Jakože mě něco trápí nad něčím hodně přemýšlím a ono se mi to zobrazuje. Ano. Takže to znamená, že tam je řešení, anebo je tam výzva k akci. Aha, tak to radši ať spím a nic se mi nezdá. Ale mě prosím tě zajímá, je to špatně, když se zdá, nebo když ve snu vidíš vodu?
Voda má několik významů. Já ji používám, vodu, jako součást i při své práci. Ale ty jsi čarodějník. Ale voda, pokud je ve snu světlá, čirá, jasná, tak je to vždycky v pořádku. Nový začátek, nová šance. Počkej, promiň, takže třeba, když vidím vodopád, krásnou, čistou vodu, tak to je happy. Radost na cestě, spokojenost, nový začátek a zisk. Vidím jezero, krásná, čistá, průhledná voda, rybičky. Finance na cestě, velký úspěch a nečekaná radost. A vidím třeba, že hrozně prší, ale to voda je poměrně čistá. Tak je to stále v pořádku, vrací se ti životní síla. A špinavá voda. Tak tam pozor. Změnit životní styl, odpočívat, dbát na svoje životosprávu, vůbec se k tomu životu sestavit jinak. Nebrat všechno tak tragicky. Tím si strašně škodíme, protože tím si ovlivňujeme vlastně nejenom orgány, ale i vlastně i biopole, to znamená auru. A je to třeba stejný, Ivo, když vidím bažinu a tam teda tu ošklivou vodu, tak to je stejný jako kalná voda. Jo? Ta bažina, kalná voda varuje, ale protože matka země, jsou tam kousy půdy, ti dává, má šanci se z toho dostat. Takže bažina lepší než louže? Určitě ano, pokud tam nepotkáš bodičky a dožíš jim měřit. Ano, a Ivo, jak je to s energiema? Já bych chtěl zase, pojďme se vrátit, já nevím, k inženýrům, nebo ke kresličům, nebo ke kameramanům, prostě k normálním, obyčejným lidem, tím nechci říct, že jsme zcela nenormální a neobyčejní, ale k lidem, kteří vůbec netuší, nějaká ezoterika je vůbec nezajímá. Což je v pořádku. Ano, což je zcela v pořádku. Jak ale poznají, jak se projevuje úbytek energie, přísun energie, řekni nám, jak to probíhá. Energie je všude okolo nás, protože žijeme. To znamená, že jsme součástí energie, kterou přijímáme, ale i vydáváme. To znamená, že teď si řekl tady třeba štáb, ano, takže je tu haldy profesionálů a každý vydává svoji energii. A teďko někdo by, ježiši, já bych spal, až bych řval. Pane Bože, kolik točím, 16 hodin, no, tak večer, už aby byl večer. Je tam únava. Ta únava je do určité části a pak se ty biorytmy zvednou. To znamená, že se restartují čakry a ta energie už jde nahoru. Takže to je druh energie, která postupně stoupá a záleží. Koho potká, v jakém je prostředí, jestli ho to baví a zda vlastně se řádně vyspal, jaký měl sen a hlavně, co předtím měl za události, ale i jaké potraviny konzumoval, protože i strava je součástí energie. Další potom faktor je energie negativní a pozitivní, to znamená, zdali jsou v prostorách zóny. Kdyby v tomto studiu, já to řeknu, aby to všichni diváci viděli, nebo bylo jim to srozumitelné, pokud tady v tom studiu, tady na tom místě byly geopatogenní zóny, tak tady bych ten pořad netočila. Já vím. Já bych do 5 minut se musela bohužel omluvit a musela bych odejít. Ano. To vím, že to cítíš. Dobře, to jsou takový ty obecní vědomosti, které možná všichni trošku máme, že bez energie není života a tak dále. Ale mě zajímá jiná věc. Vezmi si, že třeba někde pracuji v kanceláři, mám tam kolegu, slušný člověk, hodný člověk, jen se na něj podívám, už bych utek, nemůžu s ním bejt. Jsem s ním v kanceláři 5 minut a mám pocit, že jsem složovalník cihel. Prostě úplně ho nesnáším a nemůžu s tím vůbec nic dělat. Takže víš, kam mířím. To tak nám vysvětli. A tady ubývá energie. Ztrácí se nálada, kolega tam dřepí dál a my chřadnem zíváme a nejradši bychom odešli a nemůžeme. Takže nic nového. Ale jak si poradit? No, já chci vědět, proč to je, co to je. No, takže jedná se o upíra. Veď. Ano, to je energetický upír, proto je to, není to nic neznámého, takže to není jako Drákula, vůbec ne. Je to energetický upír, to znamená, že takový člověk za to buď nemůže,
dělá to nevědomě, tam mu to teda omluvme a potom je to vědomě, takže dvě třetiny to dělají nevědomě a jedna třetina to dělá vědomě, že si cucne, ty hezky chřadne, že on ožije a potom odejde. Pokud se nám stává, že při jednání nebo kdekoliv máme energetického upíra a musíme s ním být 2, 3, 4 hodiny. Ne, já s ním musím být furt v té kanceláři každý den. No, takže to se vezme do té kanceláře trošku soli. A posolím ho, dětka. Ne, to by se mohl urazit, ale než dosedne, tak se posolí jeho židle a jenom trošičku. Aby si toho nevšiml. Ano, ta sůl to stahuje. Můžeme si nastavit i takový malý zrcátko, kosmetický malý zrcátko, který otočíme jenom tak jako za kalendář nebo někam ho dáme a to odráží tu energii, kterou on by chtěl vzít, tak tu nevezme a my jsme chráněni. To znamená, že on si nic necucne a my cítíme úlevu, kdežto on znervozní, co se děje. Tu chvilku upír nerostává šťávu. A dá mi pověď, dědek. Nervózní, to znamená, že často odchází. Mimo verbání najednou se pohybuje úplně jinak, že jo? Ta koordinace se pohybuje úplně kde jinde, takže už se mění, no a nakonec se tam přestane bavit a vlastně sám dobrovolně odchází. Super. A nám se uleví. A to chci říct, že ta sůl opravdu má takovou ochrannou sílu. A ještě to malý zrcátko, jo? Takže já když takto postavím s dovolením to, tak ho strčím tady, to nikdo nevidí, je to maličký zrcátko, to všechno odráží zpátky přes tu, anebo vedle. No jo, ale teď si představ, že mám třeba jednání s někým, koho budu vidět hodinu, dvě. A bude to úplně stejný případ. Tam ani sůl nemám, zrcátko nemám, jak bych vypadal, kdybych si při jednání začal prohlížet zrcátko. Divně, ale sůl musíš mít v kapse. Já ji tam taky mám totiž. Já to vím. Ale jak se bránit, když to nečekám? Tam... Pokud to nečekám, či s nervozním, otevřu okno, tak aby lehce zrcadlilo. Dovolte, já vyvětrám. A stačí mi odraz z toho okna. To nejde dneska všude klimatizace. U některých jde to i u oken. Případně pokud je to naše kancelář, dekorativní zrcadlo, který je na zdi, naproti dveřím ochrání hned od začátku. No, ty jsi mě učila ještě jednu věc a to je ta, že... Tak, a když jsme hodně v úzkých a není návratu a nemáme tu sůl, která je skovaná v kapse a nemáme možnost tu zrcadla, tak se usmívejme a jenom, přátelé, takhle stiskněme ruce a klidně můžeme hovořit dál i naslouchat. V tu chvilku v auře se sepne obal, který zbytný, je to něco jako malý pancíř a povídej. A mě opravdu nemáš. A už si neveme. Ne. Takže upír zase přestane mít náladu, zrychlí tempo v tom, co nám chtěl říct, a ještě rychlejší pryč. No. A to je důležitý. To ano. Je prostě vědět tu ochranu, vědět, že takové věci existují, že opravdu jsou lidi, kteří to nedělají vědomě, ani za to nemůžou. Ano. Já vím, že já kdysi, když jsem masíroval, tak se mi stalo, že ke mně chodila strašně milá paní a vždycky prosila, jestli by nemohla přijít až úplně na konci pracovní doby. Paní přišla, já ji namasíroval a myslel jsem, že umřu, že to je moje poslední hodina. Říkal jsem, ne, ta mi dá takovou práci, já ji prostě musím vzít mezi prvníma. Člověče, ona přišla druhá, já byl úplně stejně vyřízený. Volal jsem ti a ty si řekla, baba upírka, už ji nikdy neber. Takže jsem se jí musel omluvit, že prostě po jejich návštěvách bych asi už dál nežil, nebo nevím co. Takže ano, to jsou ty upíři. No, když my jsme si třeba říkali, že každý z nás má tu intuici, má sny, cítí, vnímá energii. Ještě mi řekni, jak se taková ta energie, jak ji cítím, když ji od někoho přebírám, nebo jak říkají třeba zpěváci, publikum mě nabíjí energii. Ano, nabíjí. Tak jak ano. To cítím, jak to poznám? Každý z nás je jiný. Každý človíček je originál. Někdo má pocit síly najednou, vitality až euforie. Někdo má pocit mražení, najednou někdo má pocit, že by mohl jít až ke stropu. Někdo má pocit lehkosti, ano, takže u každého se to projevuje jinak.
ta energie přichází pozitivní, takže to vlastně vždy nabíjí. A je to příjemné. A vlastně. Je to velmi příjemné, ale já o tobě chci prozradit. Jednou jsi mi právě, když jsi se vrátil z Mexika, že je velice těžké jakoby přenášet energii přes vodu. Jak to, Honzo, tenkrát bylo? No, dá se posílat energie, třeba je to energie ozdravná, to víš, že i dělám, dá se posílat na dálku. Není to moje energie, je to ta energie, o kterou si požádáme vesmír a pošleš jí. Ale pakliže ta energie má tu cestu k tobě, třeba do Děčína, přes řeku, tak dojde ve velice slabé formě, tudíž já to musím vědět a musím poslat ty energie daleko víc, jakoby i strčit. Jo? Takže já jsem se to učil tak, že nejdřív to bylo přes nějakou nádobu s vodou, pak to bylo přes takovej malej potůček, no a pak to bylo trošku přes takovou říčku. Šamanka stála na druhé straně a dávala mi povely. Já jsem byl velmi mladý chlapec po vysoké škole, indiánky běhali do půl těla nahatý a já jsem dostal kamenem do palice, protože tam nechtěla stát 2 hodiny a čekat, až jí zkusím poslat energii, že jo. Tak ty si posílal energii, ne, já jsem čerpal energii z toho pohledu. Ano, a já jsem byl vysílen. Indiánky byly ve vodě? No, oni tam tak chodili okolo. Ty jsi vysílal energie, přitom si čerpal energie. A ještě jsem viděl odraz v hladině čisté vody. K tomu se dostaneme později. No. Takže okolo mě běžela nahatá, ještě jsem ji viděl v té vodě. Dobrý to bylo. No tak to, co jsi viděl v té vodě, předpokládám, že nebylo věštění a že to byla pěkná podívaná tenkrát. No pěkná podívaná to byla, věštit z vody jsem ještě neuměl v té době, to jsem se naučil podstatně později. Ivano, my jsme říkali, že tyhle ty vlastnosti můžou být, nebo většinou jsou od dětství a má je každý. Proč to dítě najednou začne tyto schopnosti ztrácet? Já třeba vím a mám k tomu velmi krátký příběh, kdy mě přivedli 5letou holčičku, jak děti neléčím, tady jsem se slitoval, která měla tak těžkou cukrovku, že měla 23 a 20% cukru, což je opravdu na nemocnici a je to strašně vážný stav. A já jsem potom věděl, co té holčičce je, protože páni doktoři jenom teda diagnostikovali, píchala si několikrát denně inzulín. A já jsem si s ní povídal, protože se mi najednou zdálo, že když jí položím otázku, tak kouká na maminku, na tatínka, zdali může odpovědět. Tak jsem jí vzal za ruku a chodili jsme spolu po zahradě a já jsem se dozvěděl, že bydlí naproti hřbitovu a že k ní chodí do pokojíčka bubáci. Ona se těch bubáků vlastně strašně bojí, protože když řekne mamince, tak jí maminka řekne to, co říkali tobě, bubáci nejsou, dej pokoj, nic takovýho neexistuje. A já jsem jí řekl jednoduchou větu, tak podívej, Lucinko, až zas ten bubák přijde, tak mu řekni, ať jde za strejdou Honzou, že ten na něj čeká a ty, že ho tam nechceš. Tak jsme se takhle domluvili, holčičce za necelé 2 měsíce klesl cukr na 11%, paní doktoři hovořili o zázraku, holčička mi nakreslila obrázek, tobě jsem ho ukazoval, ty si řekla ano, takhle vypadají astrální bytosti. Holčička mě objala a jestli mi ty bubáky může posílat dál. Dneska je holčička asi 12 nebo 13 let, diabetes vůbec nemá a je to jenom tím, že v ní potlačovali žádný bubák, nic to není, nevšímej si toho a tak dále. Proč ale ty děti ztrácejí tu schopnost? Pokud jsou mrňaví, vidí to přirozeně, i se s nima povídají, takže dospělí řeknou, holok si hezky hraje s pokojíčkem a přitom ona mluví s astrálem, který na ní kejvá a oni jsou hodní. Já jich mám třeba plný baják a to dneska se s nima povídám, ale to je věc jiná. Potom tak kolem toho 8. 9. roku přece jenom už je tam první, druhá třída a začíná tam co? Kolektiv, výchova. Kolektivní výchova, technické informace, ruku na srdce, mobily. Vidím je mrněli, každý přístroj v ruce. Ještě to neumí pořádně napsat, podepsat se to, ale už to tam mydlíčili, bude to čím dál horší, ano. Takže ta intuice jakoby ustupuje. Ale my jsme tady ještě trošku mohli nakousnout a to je telepatie. To je trošku už těžší, to znamená, že ty budeš třeba v Brně nebo v Tatrách,
nebudeš mít mobil a budeš mít problémy, dej bože, nesmí přivolat. A já na dálku zachytnu, že máš problém, nebo někdo z tvých dětí, takže se tam provolám, protože vím místo, a ještě najdu k telefonu a řeknu, co se stalo. Nebo třeba mě hledají lidi, když se něco ztratí. No, to dělám hrozně moc nerada. Když jsou to vážné věci, tak se podívám na dálku, popíšu i ten objekt a já teda můžu říct příběh, který je ne tak starý. Teďko je opět období vlastně, který je blížící se a to jsou reparáty, maturity, vysvědčení, nazývíme to jakkoliv, protože někdo má zkažený prázdniny s tím, že se učí na opravné zkoušky a tady to byl chlapeček, který mu bylo 8 let a ty známky nebyly nejlepší, no a trestat dítě, když přinese špatné známky o vysvědčení, je špatně. Zavolali mi rodiče, že se jim ztratil kluk přes nos a že už jsou venku ironice, a že jsou v nějaké vesnici, v nějaké horní dolní, nevím ani odkud. Já jsem byla v té době doma v Plzni a že prostě, jestli bych jim pomohla. Nicméně se tam ještě nachobila nějaká redaktorka nebo reporterka, jedno z toho. Já říkám, bože můj kluku malý, kde ty můžeš být? A já říkám, prosím vás, já vidím rodinný domek. Ano, to souhlasí. Vidím nízké okno a malé jabloně, to je asi jako okno z kuchyně. A ona mi řekla, ano, souhlasí. A říkám, od včera to dítě hledá, toho chlapečka? Ano, od včera. Teď jsem slyšela, jak pláče ta matka. Ta reportérka byla taková dost tvrdší. A já říkám, no vy hledáte hlavně blbě, protože já to dítě vidím doma. A teď se chvilku bylo ticho a najednou se ozvalo, no paní Regino, na to, co jsem o vás slyšela, to jsem si myslela, že budete lepší. Zavěsila. No. Bylo mi smutno. Zapálila jsem si cigaretu, postavila další kafe. Říkala jsem si, že bych se sekala. Ten kluk tam prostě je. No, nebylo mi nejlíp teda, hlavně když se jedná o dítě. Asi za 30 minut znova telefon. Prosím, dobrý den. A já, no poslouchám, my vám chceme poděkovat. Ten chlapeček tím oknem, který jste popsala, já vůbec nevím, kde to bylo, v nějaký horní dolní, bude mít asi 200 kilometrů, vlezl oknem do pokojíčku přes kuchyň, skoval se v peřiňáku. I tam nastal můj čas. Zesílil telefon, oba rodiče ke stolu, zařvala jsem, vidím vás oba, stojte. A měla jsem přednášku, že o dítě se pečuje celý rok a ne až v den vysvědčení, kdy se dítě bojí. Dneska věřím tomu, že je to všechno v pořádku a že do dneska se jim o mě zdá. Takže zdát se o Regině Ivaně, tak je to vždycky dávat si pozor. To je jak s tou špatnou vodou, jo. No. Tebe ve snu vidět ti malé. Jo, to je vždycky jaký. Ano, ještě si to můžeme taky zrýmovat. Víš, Ivano, spoustu lidí říká, vy se máte, vy to umíte. Spoustu lidí velmi neskromně, protože my jsme neřekli jednu zásadní vlastnost. My, kteří pracujeme s tím trošku nadpřirozeným, ale v úvozovkách, máme velmi přísný morální kodex. Ano, to je pravda. Mezi ty hlavní body patří mlčenlivost. Ano. Nikdy se od nás nikdo nedozví. Nikdy. Kdo k nám chodí, proč k nám chodí a tak dále. A co ho trápí, to je jedna věc. Ale další důležitý bod je pokora. Takže já neumím, je mi propůjčeno. Ty říkáš v podstatě totéž. Ano. Podobně. Neudělali bychom nic zlého, protože by nám mohl být dar odebrán. A další a další věci. Takže někdo, kdo říká, já umím, nebo tak, tak opatrně u něho. Ale pojďme si říct, že jsou opravdu věci, který se může, člověk, který se zcela vážně zajímá o ezoteriku, neví jak na to, že jsou i pomůcky, které se
může naučit používat. Ano. Třeba to nejjednodušší. Co by si doporučila takovému začátečníkovi, který vlastně neví kudy tudy, ale chtěl by si vyzkoušet, chtěl by vědět, jestli má tu intuici, chtěl by vědět, jestli dokáže něco a tak. První základ je, že nás to opravdu přitahuje a že opravdu chci. Ta touha po tom, ano, v tom pracovat. A ne, že si to vyzkouším a za 3 dny, za týden je, já mám strach. V tom případě to je špatně. Musím opravdu chtít. Pak se může rozběhnout, co si, co je takzvané učení, a jako první bych dala kyvadlo. Já si pamatuju, Ivano, že jako dítě to žádná kyvadla nebyla, ano. Že jo? Že si ustříhala mamince takový ty, víte, jak zlobila? Ty šňůrky na záclony. No. Maminka pak nemohla pověsit záclony. No jak to bylo? No, protože já jsem, to bylo ještě na 9, no. V který třídě jsem byla. No takový 6. No, to puberta, že jo? A já jsem potřebovala vědět, jestli ten kluk mě miluje. Já jsem se strašně moc zamilovala. On byl v 9. No to byl na tebe určitě zvědavej teda. No já jsem si myslela, že jo. Aha. A tak jsem, neměla jsem to kyvadlo, ale viděla jsem, že mám čarovný prstínek a že když tou šnůrku vezmu, takže mi ukáže, jestli fakt jako je do mě blázen a že určitě na té velké chodbě koukal o velké přestávce. Na tebe. A jestli mi drží ty vlasy a občas jsem mu dala tatranku. No a já jsem potřebovala vždycky zjistit, jako jestli ta tatranka zabrala, jestli koukal opravdu do té velké přestávce. No koukal po tatrance, no. Ochrazili, já myslela, že po mně. Tak jsem si ustříhla na ty záclony, tam nic jiného jsem nenašla, na prstýnek, takový stříbrný jsem dostala. Pouti. No, ne, to byl stříbrný tenkrát. No. A no, vždycky jsem si jako s tím hrála, jestli mě má rád, nebo ne, pořád mi vycházelo, že rozhodně ano. Takže jsem, když ti došli za tranky, tak jsem musela kopat i ze svýho. No, ale koupila jsem je pro něj, on si je bral, no, tak jsem říkala, tak to potom počkat se školou. To jako, to už je na celý život. Jo, takhle. Až takhle. Takže. To si asi týden tím kyvadlem se učila teprve, nebo co ne? No já jsem tomu věřila, jako, že to funguje, že to takhle je akorát. No. Na celý život láska? Jo. A byla. Já jsem potom zjistila, že chodí s holkou z vedlejší třídy a že mě nikdy nechtěl, jenom mu chutné ty tatranky. A my jsme se potom setkali po x letech, teda už jako dospělí lidé, a on mi říká, Ježišmarja, holka zlatá, víš, že mi to nikdy nenapadlo a ty tatranky byly fajn. To chápu, moje. Jo, no, takže nejenom, no, že tě nemiloval, to... nejenom, že si tě nevzal na celý život a ještě tě máma seřezala, protože na to přišla, to jsem dostala, že no. Jsi to byla ty. Mm-hmm. A tím jsme vlastně mimo jiné řekli, že sám sobě vykládat ne. Opravdu nejde. Nejde. A nejde to proto, že si podvědomně nadržujeme. Ani u toho kyvadla. Dobře, tak pojďme teď divákům říct, když si to kyvadlo vezmou, my tu dneska máme kyvadlo, nemusíme žádný záclony stříhat, jak se s tím kyvadlem domluvím? Sierické kyvadly, čili obyčejný pendl, může být absolutně z čehokoliv, takže nám pomáhá. Ptát se můžeme na cokoliv. Dneska už to i vím a pracuji s ním leta. Nesmíme tady opomenout, a to už trošku budí i respekt, a to je magická koule. Existují obyčejné skleněné koule, tuta je hodně, hodně stará a to je opravdu pravý křišťál. Nesahej mi na to. To je třeba říct. No a to, co nejvíc lidi přitahuje, i když nevím proč, tak jsou karty, kartářky. Přitom já to beru až jako poslední místo. Zde vám ukážu jenom pro zajímavost starožitné runy. Ano, ty jsou hodně staré a málo kdo z nich čte.
jinak se čte z ruky, z očí, z aury. Tady to, s čím jsem si celý pořad hrála, tak tady jsou pravé kameny, ať je to záhněda, akvamarín, turmalín, ať je to křišťál, ať je to smaragd, ať je tam, těch kamenů je tam hodně. A já tě zastavím, protože náš čas vypršel. A pokud vás to, vážení televizní diváci, bude bavit, tak v příštím díle si povíme nejenom o kouli, kartách, runách, ale dalších pomůckách, dalších metodách, protože nejsou jenom pomůcky. Jsou i metody, jako je například čtení z ruky. Tam vám stačí vaše vlastní ruka. To všechno bychom vám chtěli ukázat v dalším díle pořadu Pohled do neznáma. Pro dnešek vám velice pěkně děkuji za pozornost, tobě děkuji za poutavé vyprávění a s vámi... Já děkuji za podporu. Já jsem tě podporoval. Mm-hmm. No tak dobře. A s vámi zase příště. Naschledanou. Naschledanou.